faded in this dark and smoky room. Ahoj, já vás vítám u nového videa a dneska to bude, teda jak jste si už přečetli v popisku videa, unboxing. Mám tady dneska teda dvě značky, a to sice Furlu a Louis Vuitton. Já jsem měla před pár týdnama narozeniny, takže jsem si udělala radost. No a vydala jsem se teda do Furly, kde jsem něco pořídila, a samozřejmě teda do mýho oblíbeného Louis Vuittona. Jako na úvod vám musím něco ukázat. Venku je jako ošklivě, dneska prší, a já jsem dostala u Louis Vuittona takovouhle pláštěnku na tašku. Je to fakt vtipný, nevěděla jsem, že takové věci dávají. Když jsem teda potom šla po Bahnhofstrasse, tak jsem viděla, že v těch luxusních značkách je to úplně normální, že to nosí na taškách všichni, ale přijde mě to fakt jako bomba a docela i jako úsměvný, ale přitom milý, že když teda si koupíte takhle jako drahý kousek, tak vám na to dají pláštěnku, abyste si to donesli domů suchý. No, ale já bych teda začala první tou Furlou. Já jsem byla přímo ve Furla obchodě, který tady v Curychu teda je. A oni totiž jinak Furly se tady dají normálně koupit v obchodních domech, ale já jsem chtěla jít přímo do obchůdku Furla, takže jsem to našla, bylo to v takový jako docela uličce, chvilku jsem to tam jako i hledala, ale kdo hledá, najde. Takže mám takhle vlastně i papírovou tašku k tomu a všechno teda originál Furla. Ještě teda, kdo neznáte značku Furla, tak je to italská značka. Byla založena roku 1927, takže už jako bude mít za chviličku pomalu 100 let. Samozřejmě s Louis Vuittonem se to nedá srovnat, ten byl založený v nějakým roce 1854, ale myslím si, že značka Furla je velice kvalitní, respektive vyrábí taky velice kvalitní kousky. Já jednu kabelku od Furly už mám. Dělá teda kožený kabelky, což mně přijde jako super, protože samozřejmě kožená kabelka vám vydrží mnohem díl než nějaká kabelka, která prostě je nekožená. No, a ona dělá opravdu pěkný kabelky, hlavně, co se mi na Furle líbí, tak to je to, že já osobně, vždycky, když jdu do Furly, tak si koupím nějakou takovou kabelku v barvě, ve který bych třeba normálně jinde, v takových těch opravdu ještě dražších a luxusnějších obchodech, jako je třeba Louis Vuitton, nekoupila. Jo, ale samozřejmě mají tam i barvy těch kabelek neutrální, černý, hnědý, všechno možný. Určitě můžete mrknout na stránky Furly a myslím si, že si vyberete, s tím, že ty kabelky samozřejmě jsou dražší, ale je tam velký ale, když vychytáte slevy, tak už vlastně v závěru nestojí skoro nic. Třeba například tuhle kabelku, už vám teda prozradím, že je to kabelka, ale to je vám asi jasný, jsem si koupila se slevou a byla zlevněná ze 400 franků na 200, což je z nějakých, já nevím, 9000 na nějakých 4,5. Já vím, 4,5 tisíce je pořád docela jako vysoká částka, ale myslím si, že za koženou kabelku, která vám vydrží opravdu dlouho, ne celý život, si myslím, že je to super cena, takže když vychytáte ty slevy, tak opravdu se dá ve Furle nakoupit za hodně slušný peníze. Dost kecání a já to jdu teda rozbalit, abych vám ukázala, co jsem si teda vybrala. Tak, tady to teda mám, samozřejmě opět dust bag, to je jasný u těch dražších kabelek, a určitě už jste teda zvědaví a já jsem taky zvědavá a těším se, až se zase na tu kabelku podívám. No, vytáhnu ji a pak vám k tomu teda řeknu ještě mnohem víc. Ježíš, ona je úplně nádherná. Koukám, že ta kamera dělá tu kabelku spíš modrou.
No, ona je to úplně jiná barva, než to teda jako vidíte, což je teda docela hodně mrzí. Ona je to fakt jako taková jako pastelově fialková, ale ne jako světle fialková, ale tmavší pastelová fialová. Kabelka má teda takhle straps, který se dá takhle jako zmenšit, zvětšit. Je teda pravda, že jako crossbody ta kabelka nevypadá úplně jako nádherně, protože je větší, takže je lepší opravdu ji nosit takhle jako přes jedno rameno. Aspoň teda mně se to tak líbí. Já jsem docela jako se rozmýšlela, jestli si tu kabelku mám brát, protože já jsem původně tam šla pro takovou tu malou metropolis, myslím, že mini crossbody, a chtěla jsem ji v červené barvě. No, ale když jsem tam potom viděla tuhle tu větší, která byla ještě ke všemu ve slevě a byla v barvě, která se mi teda taky hodně líbí, tahle fialová, tak jsem si ji prostě vyzkoušela. Nejdřív jsem si říkala, no nevím, je na mě docela velká. No ale potom jsem teda neodolala a když byla teda s 50% slevou, tak jsem říkala, že si ji prostě vezmu, že ji určitě vynosím, takhle jako na jaře, bude krásná i na léto. Takže jako jsem za ní moc ráda, je to teda taky kabelka, která se jmenuje Metropolis, ale jmenuje se, myslím, vydržte, já se podívám, Metropolis Shoulder Bag S Camellia, jo, Camellia E je označení. Ano, já vám ji určitě nalinkuju dolů do popisku. Ale myslím si, že jako v této barvě už ji nenajdete, protože to je, myslím si, jako že stará kolekce, proto byla i jako ve slevě a teď už mají zase jiný barvy a tak. Takže asi přímo tuhle barvu tam nenajdete, ale najdete tam prostě jiný barvy. Ještě teda vám ji ukážu zevnitř, je to opravdu nádherná kožená kabelka. Vevnitř je takhle teda jenom jednoduše jedna kapsa s tím, že tady máte ještě takovou menší kapsičku na mobil. Samozřejmě je tady znak, která jako furla, nebo označení, že je to furla kabelka. Koukám, že tady je potom ještě jedna kapsička, takže jsou tady takhle jako dvě kapsičky. Tady ještě vlastně zezadu je další kapsička, do které si můžete taky něco dát. Já vám tady určitě dám prostřihy, jak ta kabelka vypadá na mě a jako prostě za mě je fakt nádherná, jenom mě mrzí, že fakt ta kamera tu barvu zkresluje a ukazuje vám ji teda úplně jinou, v úplně jiný barvě, než ta kabelka teda je, no, což je fakt škoda. No a jdeme na druhou věc a to je teda balíček od Louis Vuittona. A vy už jste, co mě sledujete, tak už jste pár videí viděli. No, takhle teda opět je to nádherně zabalený, je to v krabičce, zase mašlička. Miluju, jak je to zabalený. Nádhera. Takže to společně rozbalíme. Tam, tadadá! Tak schválně, co tam je? No, tak já vás nebudu zbytečně nějak moc napínat. A je tam teda takhle pásek, opět vám ho ukážu na sobě. Je to pásek Tikanvie Damier Azur. Kdo mě sledujete, tak víte, že já jsem si nedávno kupovala v téhle barvě nebo v tomhle provedení, v téhle kanvě kabelku. A jelikož nosím docela pásky hodně, protože mám ráda prostě džíny, kraťasy v létě, džínový a tak, takže k tomu většinou nosím pásky. A mám už dva pásky od Louis Vuittona, jsem s nima velice spokojená, opravdu držej. Tak jsem si říkala, že si koupím k ty kabelce pásek, aby se mě prostě k tomu hodil. Ten nákup byl dneska opravdu docela rychlej, s tím, že teda jsem si koupila ten pásek malinko menší, aby ho mohla nosit jako přímo v pase, jako se to teďka nosí. Ten nákup byl docela rychlej dneska v tom Louis Vuittonovi, protože já jsem opravdu věděla, co chci, a takže jsem tam přišla, zeptala jsem se, jestli to mají, měli, takže jsem řekla, jo, beru, jenom jsem si ho tak jako vyzkoušela, aby mě tak jako byl a
tím to pro mě haslo, prostě jsem si ho vzala. Jsem z něj nadšená, je krásný, ale hlavně se mě bude hodit jak k ty kabelce přímo teda od Louis Vuittona, tak ale myslím si, že i k ty kabelce, co jste viděli v minulém videu, respektive k tomu baťušku od Michaela Korse, protože je to taky takový jako světlý a já takovýhle žádný světlej pásek nemám. Takže to vlastně půjde i k tomu Michaelu Korsovi. S tím, že Louis Vuitton má parfémy, teďka já nevím, už jako třeba pár měsíců už je prodává. A já jsem si vyprosila, jestli bych mohla dostat teda vzoreček. Sice se mi líbil jiný parfém, který byl do růže. Ten mám teda tady na ruce. Od toho vzoreček neměli, což mě teda mrzí, protože ten bych fakt jako radši. Ale voní fakt jako hezky. A tohle je teda jiný parfémek, takže jsem zvědavá. Jestli mě bude třeba taky vonět, tak jsem ráda, že jsem si jako řekla o ten testřík a teď ho budu teda ještě taky testovat. Ty vůně jsou, když už teda se o tom bavíme, docela drahý. Oni chtějí snad nějakých, já nevím, 6 tisíc za tu vůni jednu, což teda opravdu mě přijde hodně drahý. Takže já jsem se jako i nastříkla takhle teda na ruku. A samozřejmě testuju, jak dlouho to vydrží, jestli je to cítit. Mělo by to být opravdu parfém. A musím teda jako říct, že já jsem tam byla, já nevím, ve 3 hodiny v tom Louis Vuittonoj a prostě mám to 3 hodiny na ruce a furt to nádherně je cítit, jo. Takže uvidím, jaká bude ještě ta výdrž. Ale musím říct, že opravdu ta růže mě osobně voní strašně moc. Tak jo, tak to by bylo z tohohle videa všechno. A já jsem ještě vám chtěla strašně moc poděkovat za krásný komentáře u videa, kde jsem teda rozbalovala kabelku od Louis Vuittona. Jste skvělí a jsem strašně ráda, že prostě se mnou tu radost moji sdílíte, že mě třeba napíšete, že se vám kabelka taky líbí a tak. Doufám, že se vám tyhle ty moje kousky taky líbí a budu teda určitě ráda, když mě zase napíšete do komentářů, co na to říkáte, na to, co jsem si teda koupila. A jo, uvidíme se u dalšího videa. Mějte se nádherně a